Kočičí mikroazyl se nachází v Horním Jindřichově a jeho majitelkou je paní Miluše Honcu. Hlavní funkcí mikroazylu je postarat se o zatoulané nebo zraněné kočky. Díky tomuto mikroazylu se situace s toulajícími kočkami v Rumburku a jeho okolí výrazně zlepšila. Co bylo příčinou založení mikroazylu? Příčinou bylo to, že jsem před těma 4 lety viděla ve městě strašně spoustu potulných koček. Takže jsem se snažila nějak něco v tom udělat, tak jsem se obrátila na místa k tomu určená, která teda spolu. Tam jsem nějak nepochodila, tak jsem se do toho pustila sama, obrátila jsem se na velkou organizaci Kočka a právo. Bylo to těžký teda, první 2 roky byly nejtěžší, ale to, co jsem si představovala, to se mi povedlo, že dneska, když jdete po městě, tak opravdu kočka nikde není, žádná potulná. Jakým způsobem se k vám dostávají další kočky? No tak to je různý. Dost častý je to, že lidi chodí s pejskama na procházky do lesa, tak dost koček je vyhozených v lese, takže je přivezou. Jsou ošklivý případy z toho lesa, jsou zraněný, jsou vyhublí, takže to je dost nákladný. Pak různě třeba ve městě ty lokality si hlídají ty krmiči, objeví se nová kočka, takže zavolají, buď to pro ní jedu, nebo ji přivezou. Pak je i způsob, což se mi nelíbí, ten způsob, že lidi si myslejí, že útulek nebo tyhle azyly jsou na odkládání koček, který už je nebavějí. Jo? Musí si každý uvědomit, když si bere kočku, že ta kočka není na rok. Ale kočka se dožívá 15, my tady máme i 20letou jednu. Takže by si měl každý uvědomit, že ta kočka fakt stojí peníze. A nějak jako odložit to není hezký způsob. No. Jaká je kapacita mikroazylu a kolik koček je tady právě teď? Kapacita je tak těch 30 koček, se dá dobře zvládat. V létě je to celkem v pohodě, v zimě je to horší, protože se tam topí. Těch 30 je ideální, ale měli jsme i 45 jednou, to bylo jako hodně. To bylo před těma 2 lety. No a teď tady máme 32 koček, z toho 4 koťata. Jaké jsou roční náklady? Tak roční náklady našeho mikroazylu za loňský rok 2012 to bylo celkem 167 965. Z toho je teda materiál třeba na tu údržbu domku, kastrace 42 koček, v loni to bylo 28 000, pak kocouři to byly 2 000, doléčení 23 300, některý jsou nemocní, takže se to musí díl. Pak léky jsou taky velká částka, to je 59 tisíc. I třeba někdy operace je fakt velká, je to skoro 60 tisíc. Krmivo je kolem těch 7 tisíc, ale to jsou jenom to krmivo, co kupujeme my, na co jsou účty, ale ještě třeba jsou lidi, kteří sem dovezou pytel krmení, takže to je ještě víc. Ale je to těch 167 tisíc za loňský rok a zvedá se to. V roce 2011 to bylo asi 130. A je to čím dál, ty náklady jsou větší, protože se všechno zdražuje. Kdo vám s vaším mikroazylem pomáhá a komu jste nejvíce vděčná? Pomáhá dost lidí. Máme už nějaký sponzory, takový pravidelný. To, kdybych měla jmenovat, tak jako to je hodně. Pak teda účetnictví nám vede paní Geblerová. A zcela zdarma, už 4 roky. Takže bez ní bych se asi neobešla. A pak nejvíc teda, kdo mi pomáhá, komu jsem vděčná, je klinika pana doktora Vepřeka. A dostáváte nějaké dotace třeba od města Rumburk? No ano, dostáváme ročně 3 000, takže už 3x, první rok jsem nežádala, ale 3x už jsme dostali 3 000, takže je to aspoň na 4 kočky. Jsme vděční za každou korunu. A na závěr, je něco, co byste chtěla vzkázat občanům? No tak určitě bych chtěla vzkázat občanům. Nebo lidem, kteří mají kočku, aby si ji dali vykastrovat.